Dobrý den. Dobrý den. Jindřík dostal na jedničku. Jindřík dostal na jedničku. Vystřídat! Co to máte za řidiče? Ty pičo, ty se mnou už nikdy nepojedeš! Ale ještě dneska to bude slepko televizní scéna. A něco vám řeknu, už jsem měla v tuto čekali. A za to já vám mlčím. Mě možná znáte můj problém. Jestli ho okamžitě nevystřídáte, tak jak budete se Řečkovic, tak ho to mládí mezi cestujícíma. A něco vám řeknu, už jsem měla v tuto čekali. A za to já vám mlčím. Vystřídáte Jindřicha Dostála, nebo ho zabiju mezi všema cestujícíma.